Takže čau lidi, dneska jdeme reagovat na youtubera Fizzyho na jeho herním kanále. Budete mít jeho kanál v popisku videa a i to video. A jdeme si pustit video, kdo natočil nejlepší reklamu od Fizzy drinku. Tak jdeme na to. V tomhle videu uvidíš tu nejlepší reklamu, která získá 100 000 korun a můj podepsaný code button. Tak se dívej až do konce. Humi s Domčou nám vybrali top 12 nejlepších reklam a my se na ně teď podíváme, tak si myslím, že můžeme začít rovnou první. No, tak jdeme na to. Co se tady děje? Tady někdo skáče z útesu. Jo, a spadlo do Fizzy drinku. Ty krása. No teda, tak tohle jsou fakt... Tak to je mega dobrý ty efekty. To je fakt dobrý. Jako. Musí být od někoho nějaký editor. Jako. luxusní efekty. Teď Bonísek dokonce mrknul, tak tohle vypadá fakt dobře. Mega hustý jako. To jo, no musím říct, že tohle se mi vážně líbí. Já jsem zvědavý, co bude další. Jo, to já jsem taky dost zvědavý, snad budou i takhle dobrý, anebo i lepší. No, uvidíme, jdeme dál. Vypadá to, že tady je nějaký kluk, který si tam dává Fizzy drink a ukazuje, kde všude ho bude pít. Co? No to jsem zvědavý, kde, ale vypadá to, že se nachází v Německu. V Německu? Já kdybych měl ten drink v Německu, prodal bych to někomu za víc. Wow, to je fakt hustý, doufám, že ho tam dají i někomu ochutnat. To jo, to by bylo skvělý, no, ale koukám, že s Fizzy drinkem takhle cestují, což je rozhodně super. To je dobrý musím nápad, říct, že tahle jako. reklama je fakt zajímavá, ale rovnou Víťo, jdeme na další. Tak jsem zvědavý, co se bude dít tady. Jo, to znám. Vypadá to, že tam hraje naše písnička. No jo, a dokonce koukám, že tady má Fizzy Vítě drink si krásně gymuje. vychlazený. Co? Tohle bylo fakt hustý. Jo, to byl pěkný trick Mega shot. dobrý. To Jo, to dělá teda jo, pěkně. tak nalejvá si tam Fizzy drink. A co se bude dít dál? Myslíš, že tam bude ještě nějaký další trick shot? No, jo. Nice. Tak tohle Musel bylo dělat fakt tak luxusní, to bych nikdy dvě snad nezvládl. hodiny. No, koukám, ale myslíš, co bude dělat teď? On se netrefil a vypadá to, že se dá Napije se Fizzy drink na Fizzy posilněnou, drinku. tak teď se určitě trefí. No, doufám. Jo! To je pravda, protože Fizzy drink přidává super sílu. Co? To je snad poprvé, co tady nevidím člověka, ale je tu zvířátko nějaký... Bože. Tak to mi fakt dostalo tohle jako. prasátko, co má na sobě Fizzy drinky. No jo, úplně připoutaný a koukám, že se tady teďkon diví, kde to prasátko vzalo ty Fizzy drinky. No vypadá to, že se ptá i jeho kámošů, ale ty mu asi neodpoví. To Jsem zvědavý, co znám, tam to najde, kde to týpečka na tom prasátko to vzalo. To já taky, no. Asi má někde nějakou tajnou skrýš. No a nebo nějaký počítač, kde si to objedná. Co to je z Fizzy Fizzy shop, shopu který- lednička nějaká? No jo, Fizzy shop ta je lednička. úplně plná. Je to No. plný Fizzy drinků, mňa. No nevím, jestli je to úplně plný. Hello. A hned bych si nějaký taky dal, dělá mi to úplný chutě. No, musím říct, že tahle reklama je fakt vtipná, protože jsem ještě neviděl. Ten zvuk, jak se smáli oba Je dva. plná. Je to plný Fizzy drinků, mňam, hned bych si nějaký taky dal, dělá mi to úplný chutě. No, Ok. musím říct, že tahle reklama je fakt vtipná, protože jsem ještě neviděl, aby prasátko mělo takovouhle zásobu. Tak vypadá to, že tady už se žádný zvířátka nenachází a vypadá to, že jsou na nějakým skateparku s koloběžkama. A jo, no, vypadá No. to, že asi budou jezdit na rampách. No to jo, doufám, že nám ukáže nějaký dobrý triky a napil se Fizzy drinku, tomu určitě dodá sílu. No, uvidíme. Tak, bere koloběžku a vyráží. Hezky pěkně. Cože? Wow, tak to je hustý. Hezky. Tak tohle to je Hezky fakt pěkně. luxus. No, Jede upřímně, freestyle. Víťo, na rovinu, já bych tohle v životě Já- nezvládl. No to já taky taky ne, tohle to je jedu fakt extrémní.
No výborně, myslím si, že tahle reklama je fakt perfektní, ale rovnou se podíváme na další. Tahle reklama začíná docela smutně, doufám, že nebude takhle smutná celá. No, zajímalo by mě, co se děje. Vypadá to, že tenhle ten klučík si jde koupit fizzy drink. Jo, protože má žízeň, ale furt je smutný. Doufám, že až ho ochutná, tak bude veselější, protože fizzy drink je fakt výborný. No, to je pravda. Že Musí se už to, napít. že takový Až to malý ochutná, tak chlapec bude si něco dít. zajímavý. No, co? Co se to děje? Nice. On má na sobě dokonce i merch! Jo, vypadá fakt dobře. Nice, Tohle reklama je extrémně roztomilá a klučík už je konečně šťastný. No, musím říct, že tohle se mi vážně líbí. Je to dost legrační a roztomilý, ale rovnou pojďme zase opět na další reklamu. Vypadá to, že Viděli se jste nachází to, v lese, je jak to tam docela Fizzy strašidelný, jsem si co tam najdou. No, mají tady nějakou truhlu a v ní jsou fizzy drinky. Tak to bych chtěl taky někde najít. No, tak to já taky, ale teď vypadá, že si ji jdou schovat. Jo, aby ji nikdo nenašel. Co se děje? To je asi jejich mamka. Napil se koli. Tohle bylo fakt vtipný. Co? Jo, Tady nějaká to jo. další holčička? No a kam jde? Našla krabici. Co? Ona se z ní stala kočička. No tak to jsem zvědavej, co teď udělá tahle malina. No to já taky. Tak to je fakt divný. Jako. Tak to je mega divný, ale ok. Stala se z něj nějaká princezna. No a co teď udělají tím pádem tyhle Dark Galaxy? Cože? Co? Oni jsou u klaunů. Jo, ajaj. Myslíte, že bude poslední fizzy drink? Napište dolů do Co? Co by komentářů. mohl dělat poslední fizzy drink? Tak já nevím. To já taky nevím, vůbec mě to nenapadá, ale musím říct, že tahle reklama byla fakt povedená. Jsem si dovej, co se bude dít tady. No, to já znám. taky. Real nebo fake? Co? Co myslíš, že bude tohle, Víťo? No, neobsahuje to soutěž, takže to bude fake. Jo. Ty krásu, dal bych si. Co? Dal bych si dortu. No tak to je jasný real, protože fizzy drink má vitamíny. Tak tohle je fakt luxusní reklama. Obsahuje méně cukru. Jo, to je jasný fizzy drink, to je real. Co? Tak tohle to bylo fakt hustý. Zatím jedna z nejlepších reklam, ale myslím si, že se můžeme vrhnout hned na další. Jo, to souhlasím. Co? Tady je nějaký člověk, který se napil fizzy drinku a on To na je něj mluví pes? Co? Tohle je fakt Tohle kreativní. je totální pecka. Novinka na trhu. Musíš vyzkoušet. Všechny příchody. Ale jako nemusel tam dávat ten AI hlas, ale neva. Fizzy drinku. No super. Můžeme bavit o ceně. No musím říct, že tohle bylo fakt roztomilý a hezký. Jako za další nám tady někdo poslal nějakou svoji hru, kterou vytvořil s Protože fizzy mega drinkem, tak jsem na to frér. zvědavý, tak jdeme sekat fizzy drinky. No teda to mi úplně připomíná Ninja Fruit. Jo, docela jo, tak a zatím se mi docela daří, už mám 10 fizzy drinků a myslíš, že tam budou krása. nějaký bomby? Já trefil bombu. A jo, no ale musím říct, že tahle hra vypadá jinak fakt pěkně. Jako další reklamu tady máme asi 18-minutový video, který natočili nějaký kluci, ale nebudeme se ho pouštět celý, my už jsme se ho celý pěkně zkoukli a to video je o tom, že nakoupili hromadu fizzy drinků a rozdávali je na ulici lidem, co měli odběr, anebo co na místě odběr dali, samozřejmě na náš kanál, tak se jdeme na kousek podívat. No, to kolečko je fakt obrovský. Jo, a je fakt úplně narvaný No. a vypadá to, že ty tam nějaký kluk To dává musel odběr, stát aby si taky mohl vzít hodně náš peněz, výborný jako. fizzy drink. No
musím říct, že tohle je fakt krásná propagace. Takže je na čase rozhodnout o výherci. Vybrali jsme 5 finálních videí a ty jsme vložili na náš Instagram. A vy jste rozhodli o tom, které z těch videí je nejlepší. No a myslím si, že hlasování je úplně jasný. Takže pojďme výherci předat výhru. Tak jak můžete vidět, už jsou tady společně připravení, já držím tenhle zajímavý kufřík, Anetka drží Golden Button a už čekáme jenom na výherce, aby jsme to mohli všechno předat. Čau, zdravíme. Tak. Tebe výhru. Tak my ti gratulujeme, tu jsi první, tamhle Golden Button, anebo zajímavý kufřík. Tak otevřeš nám ho ještě na videjko, prosím tě. Tak jo, tak ho. Tak, koukneme do něho. Tak pojď. Hezky, pěkně gratuluju k výherci. Na to. Tak, no. Ty krásy. Na závěr bych chtěl hlavně poděkovat všem, kteří se naší soutěže zúčastnili. Ale nebojte, vymyslíme zase něco dalšího, ať můžeš vyhrát třeba ty. Tak se mějte hezky. Tak na to se mega těším, no. A čau. Čau. Fizi. Dávám like. Jdu napsat. Takže lidi, jsme na konci videa. Můžete dát like a odběr. A zatím. Čau.